vás tady vítám. Uh, Draken Film, Drake Films ve Švédsku uh, nastavili variabilní cenu na základě toho, jestli lidi koukají na kvalitní nebo nekvalitní filmy. Co si o tom myslíte? Tak já to vykopnu, jo. <laughs> <laughs> Strašně zajímavý koncept. Mně to připadá jako extrémně kreativní v tom, že dokážou vlastně pracovat dynamicky s nějakýma informacemi. Jo, to je krásný. Jako úplně perfektně se vymezili vůči konkurenci perfektně se vymezili podle mě vůči jako takové mase. Jo, krásně upozorňují na to, jako s čím, vlastně to je jako jejich, jejich, jejich hlavní výhoda. Mám k tomu jakoby jemný komentáře, ale teďka budu ještě chvilku mluvit jako o těch pozitivních jako stránkách. Mně se na tom strašně moc líbí to, že dokážou pracovat s non-stop novýma informacemi, které se mění v čase. A na základě tady těchto informací dokážou vlastně jako reagovat, prostě vytvářet nějaké reporty, vytvářet prostě nějaké posty na sociálních sítích. To znamená, je to nádherný engine, jako který generuje obsah. A ten uh -huh. obsah je jiný než film. Jo, to je za mě asi jako úplně taková ta top věc. Uh -huh. To určitě souhlasím, ta myšlenka je krásná, ale já úplně nejsem stotožněná s tím, že ta komunikace je Úplně vydařena. A hmm. myslím si tím, že tam jako vymezení v tom produktu je, ale není v té reklamě podle mě. Že tebe by to takhle se to tam přesvědčilo by tě, aby si zkoupila takhle členství, který se mění v ceně. No, tak jedna otázka je, kolikrát bych to viděla, že jo? Abych to vůbec pochopila jako hmm. koncový divák, hmm. protože to si myslím, že v tomhle případě je hrozně složitý. A kdybych to neviděla dostatečně krát, nesplynulo by mi to s ostatníma streamovacími platformama, to nevím. Hmm. To taky tak přišlo, že vlastně, když jsem to viděl poprvé, tak mě to nutilo, jsme se o tom bavili, nás to hmm. nutilo se jít podívat, jak to vlastně počítá, hmm. jak to teda je. A jak to vlastně funguje. Nastavit takovou sofistikovanou úroveň, ale těžký do vysvětlit jako v pár větách. A i tam, jak máš ten moment toho pricingu, tak je to jako hrozně, hrozně rychlej prostřih, hrozně rychlej, jako, jak bych řekla, slide, ale nedozví se s tou vůbec nic na první dobrou, jako divák, myslím si, že je to moc složitá komunikace. No, každopádně jako na ten Bad movie Index jsem se teda šel podívat. <laughs> takže jako ten kruček navíc jsem udělal, takže to mě trošičku jako motivovalo. A je teda pravda, a to teďka říkám jako hodně subjektivní, asi bych se na to šel podívat, no. jako i kdyby mě to jenom jako takhle chytlo, jo? že ten jako model toho dynamického pricingu no. mě připadá zajímavý. Šel jsem se na to podívat a vlastně připadá mě hrozná škoda, že jako je to nedotažené, jo? protože vlastně jako ten dynamický pricing funguje v tuhle chvíli podle všeho jenom na tom Bad movie Indexu, ale když se člověk podívá na Dragon Films, tak tam už ne, jo? to uh -huh. znamená tam už je standardní jakoby flatová cena. Takže vlastně jakoby je to nedotažené, to znamená člověk prostě, který přijde na Drake, Dragon Films, tak se dívá vlastně jenom na standardní pricing, který se nehýbe uh -huh. a tohle mi připadá jako zase škoda, jo? Uh -huh. protože vlastně jako i stávající asi jako potenciální zákazníci, kteří by si tu službu teoreticky mohli koupit tak vlastně v ten okamžik se jako ochuzují o to, že tady je nějaká vlastně o další vysvětlování toho, kde je kvalita té služby. Jo? protože prostě čern jako tady té zákaznické báze bude jako taky velký. Jo? a vlastně řekl bych, že jakákoliv příležitost, která vlastně může znovu prodat tu propozici hmm. těch Dragon Films, je vlastně ve zaplacení jo? Jako pro tu službu jako takovou. Jo? takže tady ten, je to jako, v tomhle případě je to jako nedotažené. Hmm. přesně tak, ty udláš jo. ten první krok, si ochoten teda na ten web zjistit si víc ale vlastně zjistíš, že nic nezjistíš, protože prostě tam pořád je ta stabilní cena a tady ta, tady ta na úrovni algoritmu a teď která a jak budeš vědět, jak další měsíc budeš platit, ale to už jsme off topic té kampaně, to už hmm. jenom jako můj hmm. pocit. A tak můžeme jako se chvíli bavit na téma toho P jako price, mixu, protože jo, ta to cené stěžení. Vy jako osobně máte nějaký uh, favority třeba značky, které fungují takhle, že mají variabilní jako ceny? Nebo jste zvyklí některé produkty, jako chápu, benzín, takovýhle věci, které se hejbou, protože to, jako to by bylo jako radši prostě, kdyby se nehýbaly teda, jo? No, ale je pravda, <laughs> ale že tam vlastně, vždycky koupím. No, jestli to pak nefunguje takže vlastně lidi, lidi mají nějaký impuls, protože ta cena se kolik jako lehce sníží nebo naopak zvýší, uh, že hmm. je to taky přirozenější. Ale není to věkem asi u těch produktů nebo služeb. Jako, ne, mě právě tady tohle, jako říkám, ten nápad mě připadá opravdu jako dobrý. Jo? Jako, a připadají mě vlastně jako i dobré. Měli tam třeba krásnou call to action, prostě říkali, pokaždé, když index klesne pod 6,9, tak je výhodné si to koupit. Jo, jako super, prostě to je takový jako krásný, prostě tady jako pozbuzující argument, jo. Jako fajn. Takže, takže v tomto, v tomto je to fajn. Jo to, co bych tam ještě, zvládl, nebo, to, co si myslím, že by tam jako mohlo fungovat líp, tak je pokud by to bylo dotažené prostě opravdu jako do větších detailů a vlastně neskončené jenom u toho pricingu. Jo, to znamená jako nějaká tvorba obsahu, který je navíc, prostě možná nějaké sociální sítě a teda. Já vlastně z takového dynamického obsahu jsem si všiml, že oni dělají jako, nebo dělali každý týden nějaký report, ve kterém vlastně popisovali jako stav filmového průmyslu, jak vypadá vlastně ten index jako celý. A vlastně na základě, a, a to mě připadalo vlastně úžasná jako příležitost k tomu, aby znovu řekli, OK, tak my jsme ti, kteří vlastně jakoby vybírají dobré filmy a teda a rozehráli tady tuhle story. Ale vlastně skončili jenom jako u tohoto, jenom tady u toho týdenního indexu. Hmm, určitě, jo. ten přesah to má hrozně velký. Mně se hrozně líbí to propojení vlastně ty streamovací služby versus takové české česofodat, jako, že, že, to ne. fakt jako propojíš, ale s tou komunikací já nejsem až tolik stotožněná. No, a myslím si právě, že vzhledem k tomu, že poslední ten report byl někdy vytvořený v 38. týdnu, tak asi jako to bude taková fakt jako kampaň prostě ze jejich strany, mm. kterou asi mm. jako neudrží prostě do větších detailu. Což je hrozná škoda, protože ten produkt mm. je krásný. Mhm. Mm Dokážete si představit, že by něco taky udělal třeba Netflix, že by se opravdu tohle to rozjelo jako variabilní ceny podle něčeho? Hle, a není to jako zbytečná komplexita jako pro té služby? Mm. No. Bral bych, jako... bych to třeba z toho, že, že samozřejmě normální bankovní transakce se neřeší, ale krypto transakce mm. mají nějaký fee, nějaký jako mm. zatížení mm. toho mm. serveru. A když je to hodně, tak to stojí víc, když je toho málo, tak to stojí méně. To znamená, dokázal bych si představit, že když se třeba hodně lidí kouká na filmy, tak je to dražší, protože servery jsou zatíženější, mm. versus versus opak. No. Ale je to určitě jako matematika, už to není matematika. <laughs> Jako takhle, možná tady s nějakým vytížením internetu a podobně se jako k něčemu takovému třeba časem dostaneme, jo? ale nemyslím si, myslím si, že to bude spíš jako ten opak. Jo? Že to vlastně dobře jako... už teďka, jo? <hý> <a> doufám. <hý> ne, Já doufám. ne, bych tady v tomto jak zase jako nepodceňoval tu, tu simplicitu, jako tu totální jednoduchost, která vlastně jakoby hraje, hraje jako pro ten jako jednoduchý koncept a pro tu pochopitelnost. Mm -hmm. Ten Draken film je v trochu jiné pozici než ten Netflix. Jo? Mm -hmm. jako on, musí vlastně, on se musí vemezit. Nebo musí prostě, jo, jako ta jejich strategie je, že prostě mají kurátorský výběr filmů a vlastně popisují jako správně, a oni, a oni se potřebují popsat, že mají opravdu jako dobře prostě vybrané, vybrané filmy. Takže vlastně jako by proto, aby jako hledali příležitost, kdy tady tyhle filmy jako prodat, hmm. ten dynamický pricing jako může být zajímavá věc, která na to jako upozorní. Hmm. Jo, to jako fajn. Ale jako stavět jako službu, která je by default postavená na dynamicky hýbající se ceně, oh, to bych byl jako opatrný. Proto já si myslím, to vymezení té komunikační linky je pro ně hrozně důležitý, protože ty soutěží se značkami, které mají úplně jiný top of mind, je jinou brand awareness a ty do toho musí zakomponovat podle mě úplně jinou myšlenku, aby no. si mohl nějak s tím pokračovat, nějak to hrát dál, rozšiřovat, ať už virálně, nebo asi budgetem je nepřeválcuješ. Jasně. No já ještě, když jsem nad tím jako přemýšlel, tak, tak si říkám, jestli Protože jsme říkali, že vlastně ta logika nebo ten, konstrukt té kampaně je relativně složitý hmm. jo, jako na pochopení. Tak ještě by mě zajímalo vlastně, a to, na to nemám samozřejmě odpověď, jako jestli náhodou jako švédská audience není jako sofistikovanější než třeba jako ta česká. Jo? To jsem si taky říkala, že jsem špatný konsák. A no. proto s tím mám vlastně tady ten problém. Nebo... Tak jestli vlastně i ta audience, která je postavená jako tady na tyhle kvalitnější prostě filmy, kurátorsky vybírané uh -huh. vybíraná a to tak jestli prostě náhodou jako tady na ten jako koncept nebude reagovat prostě trošku jakoby líp, jo, a, a, s větším jako pochopením. Takže uh -huh. to je jedna otázka, jako kterou mám, ale samozřejmě odpověď na to jako neznám. Takže to už máme kulturní otázku. No, já je, jako s tímhle docela, docela až souzním. Až <laughs> <laughs> to já třeba trochu, ne, nevím, <laughs> <ale>. <laughs> Ale taky jsem o víkendu nad tím přemýšlela, jestli to vážně není tím, že já mám nějaké jako, nějaké svoje uchopení, nějak jsem zvyklá oslovovat zákazníky no. a oni mají to, ty publika úplně jiný. Hmm. A možná to nebude jenom švédský, možná to bude obecně, jako, že oni fakt jsou v tom niši těch lidí, který vlastně no. štve, když vyskočí v těch top 10 nějaký špatný film, říkají si zase další špatný film, tak jim aspoň tak nějak dělají radost s tou cenou. No, okay. no. To znamená, vnímáte to spíš jako lokální nebo spíš jako úzký segment lidí? Původně jsem, jako, původně jsem nad tím přemýšlel jako nad lokální věcí, ale vlastně jako ono by to podobně fungovalo jako minimálně prostě v nějaké, nevím, nějaké jako větší geografii, jako kterou jsme trošičku znám, takže jako já si dovedu představit, že tady tohle jako v níž, jako mm. v Evropě fungovat bude. Že to jo, že něco to prostě... jako, když člověk přijde do Karlových varů na nějaký zajímavý filmy versus mainstream kina. No, přesně, něco takového, že vlastně jako fakt se budeš potřebovat jako vymezit jako určité mase. Tak já vám děkuju a jsem rád, že jste dorazili. Tak díky za pozvání.